Fotografická soutěž na téma žena, která se do Strakonic vrátila po 19 letech, zná svoje vítěze. Veřejnost se s vybranými snímky seznámí koncem roku na výstavě v prostorách Strakonického hradu. Celé dva dny šest členů odborné poroty 13. mezinárodního bienále žena Strakonice hodnotilo fotografie zaslané do tří kategorií. Poroci totiž vybírali z celkem 1583 černobílých, barevných či digitálních snímků od 306 autorů ze 47 zemí. Vedle účastníků z řady evropských států přitom nechyběli ani zástupci exotických končin, jako je třeba Singapur, Vietnam, Jižní Afrika, Irán, Austrálie či Sri Lanka. Poroce a přední český fotograf Jaroslav Kučera, který se z velké části ve své tvorbě zaměřuje na dokumentární snímky, poukázal na to, že úroveň zaslaných prací byla kolísavá, kritizoval přemíru aktů a naopak nedostatek dokumentárních fotografií. Je pravda, že tady strašně chybí živý fotografie, live fotografie, kterou my třeba děláme právě v těch postsovětských republikách. Tam ty ženský neslíkáme samozřejmě, ale fotografujeme současný život a ten tady strašně chybí. No samozřejmě, že chybí ten život. Protože většina fotografií je, no jestli nie kýč, absolutně tak něco takového hodně, jak my říkáme, salonně. Umělecká úroveň barevných fotografií, které byly zaslány do strakonické fotosoutěže, je podle Jaroslava Kučery vyšší než v případě černobílých snímků. Autoři totiž k barevnému podání tíhnou daleko více, a navíc se mnozí z nich naučili využívat přednosti grafických programů, takže výsledkem jsou zajímavé kompozice i významové výpovědi. Jaroslav Kučera je každopádně přesvědčen, že 213 fotografií, které porota nakonec vybrala, návštěvníky prosincové výstavy zaujme. Myslím, že se výstava lidem jako taková bude velmi, velmi líbit. Hlavní cenu fotografické soutěže Grand Prix města Strakonice získal za sérii snímků Raul Villalba z Argentiny. Zlatou medaili FIAP v jednotlivých kategoriích obdrží Miroslav Kolčava z České republiky, Petrina Dmitro z Ukrajiny a Naděžda Angelina rovněž z Ukrajiny. Předseda poroty Garik Avanesian připomíná, že strakonická výstava žena se poprvé ve své historii dostala pod patronaci FIAP, Mezinárodní federace fotografického umění. To by jí i do budoucna mělo zajistit stoupající prestiž a dostatečný zájem samotných fotografů. Myslím, že diváci ani jen Strakonice a celé republiky můžou se těšit i do budoucna na toto soutěž.